Potřebujete se naučit základy češtiny? V této přehledné učebnici najdete základní pojmy, které se vám budou hodit v každodenních životních situacích. Učebnice vám usnadní kontakt s úřady, návštěvu obchodů a restaurací, hledání ubytování či základy běžné konverzace. Se znalostí češtiny budete lépe hledat práci, studovat ve škole a vůbec bude se vám tady lépe žít. Učebnici si zdarma stáhněte na webu